Děláte si nějaké plány? Předávkovat se? Podřezat si žíly? A pak se oběsit. To všechno najednou? To lze asi mylně interpretovat jako volání o pomoc. Je? To nebude fungovat. Jistě, že bude. To nebude fungovat. S předávkováním budete ospalá. A nebudete mít sílu podřezat si žíly. Budu stát na žíly. Než koukolek. Kdybyste zůstala o samotě, myslíte, že byste si ublížila? No, mám strach, že ano. Strach vám brání? Ano. Strach mi brání skočit pod vlak. Doufám jen v Boha, že smrt je ten zasraný konec. Se tím zadá 80. Jsem unavená životem a moje duše chce umřít. To je metafora. Ne skutečnost. To je podobenství. To není skutečnost. Není to metafora, je to podobenství. A i kdyby určujícím rysem metafory je, že je skutečná. Vám ale není 80. Nebo je? Nebo je? Nebo snad je? Pohrdáte všema lidma, co jsou nešťastný, nebo jenom mnou speciálně? Já vám ji nepohrdám, vy za to nemůžete. Jste nemocná. Já si myslím, že dá. Ne? Ne, mám depresi. Deprese je hněv. Nad tím, co jste udělal, co tam byl a čí je to vina. A čí je to vina? Quand Henu de la tyrannie, let dar sans la elve. Moje. Tělo a duše se nikdy nespojí. Potřebuju se stát tím, kým už jsem. A budu do smrti nadávat na tenhle paradox, co mě odsoudil do pekel. Nevysvětlitelné doufání mě nedokáže povzbudit. Utopím se ve své dysforii. Studené černé tůni svého já. Já mu své nehmotné duše. Jak se mám vrátit do formy, když mě mé formální myšlení opustilo? Není života, který bych schvaloval. Milovali mě za to, co mě ničí. Meč mých snech, prach mých myšlenek, nevolnost, která se množí v záhybech mé duše. Každá poklona mi bere kus duše. Nějaký expresionistický rejpal. Uvízlí mezi dvěma blázny. Nic nevědí. Já vždycky kráčela volně. Poslední dlouhé řadě literárních kleptomanů. Už dlouhou dobu cení nám tradice. Krádež je svatý čin. Na křivolaté cestě výrazu. Jen slovo na stránce. A je tu drama. Píšu pro mrtvé. Nenarozené. Škrábej. Mačkej. Píchej. Blikej. Klovej. Hod. Splaň. Škrábej. Hod. Škrábej. Píchej. Blikej. Splaň. Klovej. Píchej. Hod. Splaň. Hod. Píchej. Škrábej. Klovej. Škrábej. Splaň. Hod. Blikej. Pachatel, kolem domcí. Až bude 4:48, už nikdy nepromluvím. Dospěla jsem nakonec tohle chmurného a rozporného příběhu o rozumu, uvězněném v cizí mrtvole a otupělém zlovolností ducha morální většiny. Už dlouho jsem mrtvá. Zpátky ke svým kořenům. Zpívám bez naděje na pomezní čáře. Respondez, s'il vous plaît. Est-ce possible?
répondez, s'il vous plaît, as soon as possible.